Začal stříkat, víte? Co? Já jsem začal stříkat. Do buzinky, sečně. Tak v ten moment jsem začal stříkat já. Teda. Já říkám, ne, pane bože, za co mě biješ? Za co mě trestáš? No, to je moc krásná. Má krásný prsíčka, nebo kozičky, jak se říká. Má krásnou... Je úplně úžasná, no já jsem mi za to zaplatil 12 000, no. No, má krásnou prcinku, to bylo vidět. Na koníčka jsem ji viděl, no tak to bylo super teda. To jako mě to udělat, tak počítám tak 5 minut. Ani ne. No, stříká na kubek. Víte, co říkají holky na koně? Říkají, Karle, ty jsi starší frér, jak to, že prý máš, ty mi neordáš, ty mě políš. No, a jak to, že máš tak hustou mrtku? Já říkám, protože žeru jogurty. Kočičko moje. Víš? A jedna mi říká, Kájo, já se stydím, ale já bych to chtěla někam jinam. Já říkám, kam, vybrdilky. Třeba. Říkám, no ale já to budu muset naslnit. Jo, protože víš jak, aby tě to nebolelo. A já chci, aby mě to bolelo. No, já Peterý mrdal asi hodinu. Ona šílela. No, pak se mi lízal. Kamarád nás otáčel. Bytě, no, ona mi to vystříkala do pusenky. Já měl celou pusenku plnou. Kam ty moje číčo? Já myslím, že ne. Já myslím, že radši asi půjdu. Vy už chcete běžet, jo? Já to beru jako ukončenou záležitost a prostě... No takhle, vy jste si vydělala 12 000, jo? Ale co se dá dělat? No, jsem tady zůstal taky sám, no. Tak já jsem teda... Jako, Slečna už mi utekla. jsem nějaký Karel. No, Tak čau Kájo, já budu muset taky valit. Jasný, je špatný počasí. No, já taky jsem teda jako toho času někde. Vy jste nás pozoroval, že jo? No, zkrátka jsem vás pozoroval, protože mi to dodalo, zkrátka, no. Jako původně jsem teda měl jiný plán, si lehnout tamhle na slámu, ale jako když jsem slyšel něco, tak mi to zrušilo a musel jsem tak nějak pozorovat. No. Tak já valím, tak se mějte krásně, jo? Dobrý den, paní. Měla byste na mě chvíli.